Zase jenom na půlící čáru nebo po půlku v jedné polovině. Vy když se někoho dotknete, tak ho chytíte, jste tři, dotknete se, chytíte čtvrtýho a rozdělíte se na dvě dvojice a další tady další dvě dvojice, jo? Hrajeme zase v polovině mini házení kartu. Tak jdeme. Jenom na polovinu, jo? Jenom tady. Jenom tady. Ať jsou čtyři, tak se rozdělí na dvě dvojice. Nečaj, mám půjde vedla! Já jsem vedla! A děláte takovýho hada a vždycky chytají ty krajiny jenom, jo, v tom hadu. Jo, a hrajeme teďka na celý hřiště. Onem, hop! A to družstvo domluví mezi sebou, koho si vyberou a koho chytají. Já vás poprosím, kdybyste se rozdělali nebo rozpočítali na jedno družstvo a druhý družstvo. Nevím, kolik vás je. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Jeden bude sedět na chvíli, jo? Já! Jeden. Jeden. Ten se tam. Dobrý. Super. Jo, já jsem modlý, takže... 2, 4, 5. 2, 4, 5. Vy máte zelený. Tak se do těch obručí vejdou oba dva, mají to navlečené na sebe a hrajou normální klasický fotbal a běhají, jak se domluví, jo? Teďka, protože mám malý obruče, tak se chytí každý z jedné strany té obruče. No, ve dvojici jste. Vy taky. Vy útočíte na tu stranu, vy útočíte na druhou. Na bránu, vlastně to hodně! Pojď!
Tady hodně. Obejděte.